které už jsou vlastně jako jednodušší. No? A to je o tom, že před celým tím vaším webem, před tou vaší aplikací stojí právě ten load balancer, který se kouká na všechny ty běžící virtuální stroje a dívá se, ty jsi jako v pořádku, nejsi vytížený dobře, tak ty obsluž ten dotaz. A na něj letějí ty další dotazy, který on jakoby nespracovává, že jo, pro ně to není příliš jako náročný, on jenom je distribuuje dovnitř do toho klastru těch virtuálních jako strojů. To jakoby samozřejmě taky, když najdete někoho hodně drahého, tak vám to v té serverovně taky udělá, ale je to něco, co v tom cloudu samozřejmě tady jen na čudíky, jo, že já řeknu dobře, tak tady mám tuhletu virtuální mašinu, tuhletu, Olomouc 1 až Olomouc 100, celý mi teda pojmenuji, že to je skupina Olomouc a před ním jde load balancing. No a je to, jako, jo. On prostě začne ten provoz směřovat podle toho, jak je která vytížená, že jo, samozřejmě tady to logicky neplný není vytíženo. Když je nějaká špatně, tak ji začne jako ignorovat a dají čas, aby se ona zpamatovala. To všechno se prostě děje jako automaticky a vy se o to moc nemusíte starat. Pořád teda ještě ten programátor má jako celou škálu možností, jak tu aplikaci napsat blbě, aby to nefungovalo. Musí na to nějakým způsobem taky myslet a nedělat některé fatální chyby, ale to už asi opravdu moc odborné. Tak, to byl ten Cloud Compute. Teď je ten App Engine, je můj oblíbený App Engine, ta věc, do které já jenom strčím aplikaci, jo, všechno tady to load balancování a ty bílý písmenka na černém pozadí, o to já se vůbec nestarám. Mě to nebaví. Oni říkají platform as a service, možná jste slyšeli software as a service, což je s tím cloudem úzce spjatý. Neinstalujete si ten software v sobě, ale kupujete si ho a on někde nějak běží, vy se o to nemusíte starat. Google Apps, typický příklad. Platform as a service je ochloupek jakoby jinde, ale funguje to stejně, oni vám prostě tady sadu nástrojů, jak napsat vaši aplikaci tak, aby potom byla škálovatelná, jo, znamená přidávat další počítače a nafukovat i zmenšovat, prostě elasticita nějaká, podle toho, kolik lidí na ní zrovna jde. Vy se teda v tom normálním světě staráte o operační systém, teď tam instalujete ty bezpečnostní aktualizace, teď vám prostě řekne, mám tam džunglu a ta džungla je děravá, musíme ji upgradeovat, tady nevíte, co říkám, pak ho ignorujete a za půl roku vám říká, víte, jak jsem ti říkal, že máme děravou džunglu, tak už nám to hackli, no, tak to prostě je něco, co musíte řešit. Právě zálohování, jasně, bezpečnost, konfigurace nějakých firewallů, teď jako on se v noci budí, jestli prostě něco vám nezvolá, jak se to běží. Hruza, spousta práce, k ničemu, to vyřešili za mě. App Engine to řeší, tady no, podporuje Java, PHP, Python a Go, to tady verzování, že já naprogramuji tu aplikaci, Java, PHP, Python, Go, něco z toho si vyberu, naprogramuji aplikaci a teďka chci udělat její aktualizaci po 14 dnech, připsal jsem nějaký nový featurey, potřebuji to dostat ven a bojím se, že jo. Jestli jsem to nerozbil a jestli prostě ty lidi se nenaštou, tak to tam nahraju jako novou verzi a řeknu mu, hele, 20% trafiku posílej tady na tu verzi té aplikace a 80% posílej pořád na tu starou. Řeknu mu, jak to má dělat, prostě podle čeho si má vybírat ty lidi. A pak se koukám, jestli z té nový nevítají nějaký chyby třeba, nebo jestli prostě tam není něco, na co jsem zapomněl, nějaká chyba. AB testování se tomu dá říkat. A když se mi zdá, že to je dobrý, tak řeknu dobrý, tak tady ta nová od teďka je defaultní a všechno bude na ní. A zcela jakoby prostě s klidem jako vyroluju novou verzi a ti ta služba
tak mám poměrně jako jistotu, že nikdo z těch programátorů vlastně, když něco zvorá, tak nezpůsobí nějakou velkou chybu. Tady to všechno ostatní jsou věci, které úplně neoceníte. Tak se zase rozhodíme. A co je na tom zajímavé, je, že právě takový to, když já teďka odsaď odjedu, teď mi tam běží dvě virtuální instance, jednu, kterou jsem si připravil, a jednu, kterou jsem tady vzorově jako například. Když já na to zapomenu, a vzpomenu si za půl roku, když jsem tady pouštěl nějaký virtuální počítače, no tak už moje kreditka bude o $50 třeba jako lehčí. Jo? Proto celou dobu říkám, je dobrý, když si na to napíše nějaký obslužný stroječek, který to dělá nějak automatizovat. A ten Apengine tohle to taky řeší jako za mě. Když teda potřebuje, no tak jo, tak si nahodí další instanci. Spustí další virtuální počítač a na něj začne load balancingem posílat ty uživatele. A když na to má přehodí 3., 4., 5. Ale nestane se, že by je nějak jako zapomněl vypnout třeba. Jo? O všechno se stará sám. Aby vás to úplně nezruinovalo, tak u něj pak máte možnost třeba říct limit nějaký, jo, denní, že určitě nechcete, i kdyby to bylo takhle větší návštěvnost, takže nechcete překročit nějaký limit. Demo. No tak jo. Uvidíme. Zas to. Vemu to populárně, jo. Demo. Mám tady velice podobnou webovou stránku, jo, jako byla tam ta. Tentokrát jsou to písmenka na černém pozadí, ale je to tady u mě na počítači. Tamto jsme se koukali v tom Holandsku, teďka je to tady, tohle je můj počítač a tady já koukám. Já si vyrobím takhle adresář, v něm teda složka webinf a soubor index.html. Tady máme ten hello world. A tady je takový speciální zvláštní adresář, takhle se píšou jako Java aplikace, jo, webový. Taková Java aplikace musí mít soubor speciální web.xml, ve kterém se popíšou nějaké vlastnosti té aplikace, aby ten server tomu rozuměl. V tomhle případě tady stačí čistě vlastně jenom to jméno, nahoře nějaký ty povinný hlavičky, jak tomu se trápit nebudem. Dal jsem jí jenom nějaký jako jméno, nic mě ani nezajímá. A pak tady je specialita Apengine web.xml. A tady já říkám, věci nezajímavé a nás budou zajímavé ty dva řádky. Tady je nějaký identifikátor. Jo? To jsem možná na začátku teda vlastně tak nějak vůbec. Všechno se tam v té konzoli organizuje v projektech. Vytvořím si projekt a tomu projektu dám nějaký takovýhle identifikátor, který pak používám s tím Apengine nechci mluvit. A potom samozřejmě to účtování dostávám za ty projekty, takže mám prostě projekt pro tohle zákazníka, abych viděl, kolik kdo má za to zaplatit. A tady je to verzování, jak jsem říkal, jo? Demo 1 je název té verze. Tam demo 2, 3, 4, 5, podle toho, jak budu tady tu skvělou aplikaci vyvíjet. To jsem prostě pořád u sebe na tom svém počítači. A teď bez toho teda, že bych já chodil na nějaký dánský počítače, tak já si tady právě pustím nějaký takovýhle super kreativní program, který tu aplikaci nějak jako schroustá, zabalí, udělá z toho prostě nějaký jeden souborek. Teď se začne bavit s tím Google Cloudem, řekne, hele, zvěřina posílanou aplikaci a už tam je. To všechno jsou věci, které sám nevím přesně, co a proč mu udělá, ale vím, že když je tady 98, tak už to skoro bude. Tady to bylo jako rychlý, někdy to celý samozřejmě trvání. Teď jsem ji nahrál do toho cloudu, nemusel jsem se teda obtěžovat žádnou jako konzolí. A když teď přijde 1 000 000 lidí a zobrazí si tu aplikaci, už zobrazíme, to je tady to, hello from remote. Jo, když přijde 1 000 000 lidí a podívá se na to, tak se vůbec jako nic nestane. Všichni tohleto uvidějí, mě tam na těch pár minut
vylítne počet těch automaticky nastartovaných instancí a pak zase spadne dolů, až ten milion se nedívá tady na tu krásnou aplikaci. Tak, možná prostor pro nějaký dotazy. Myslíte, že je to srozumitelný takhle pro vás? Co ten App Engine dělá? Jo, ne? Musím vám říct, že má v Čechách vlastně jednu takovou jako nevýhodu. On je skutečně jako nejlepší pro tu Javu. S Javou si rozumím jako perfektně. Takže pokud tady někdo, kdo vám to bude programovat, bude Javista, tak ho naťukněte, jestli to nechce zkusit. On teda záleží už prostě o tom nákuře, jak se k tomu postaví. Jestli jo nebo ne. A když řekne, že ne, tak se zeptejte, jak jinak se vyřeší tu elasticitu a to škálování. Ale v Čechách je jako extrémně rozšířený PHP, který tam teda taky funguje. A framework Nete, který tam ale nefunguje. Tady jen prostě nás slyšeli PHP Nete, takový český kombo, ono se to skoro jinde na sobě nepoužívá. A to Nete ale tam nefunguje. Tak to je taková brzda pro ty český PHPáře, že teda to Nete místem jako nespustí. Teda ty informace stará tak jako, nevím, půl roku. Možná se něco někde změnilo, ale my si nerozumíme v nějakých právě klíčových, principiálních jako otázkách. Jo? Ten App Engine, aby vám umožnil to automatické škálování, tak má nějaké restrikce, ty se musíte prostě přizpůsobit, nemůžete zapisovat třeba si nějaký data někam na disk nebo něco, no jasně, že ne, kdybyste nám měli další zase instanci, tak ty data by tam nebyly, mohlo by se to jakoby vám rozbít, že jo. Má nějaké požadavky, aby třeba to zpracování toho dotazu, toho prohlížeče, aby trvalo teď nevím kolik, 30 vteřin třeba, pokud to nestihnete 30 vteřin odpovědět, tak vás radši ustřelí, protože vy ho jenom blokujete, máte to blbě napsané a napište si to pořádně. Nějaké omezení, nějaké restrikce. A to Nete zrovna nějak hrozně ráda píše něco na ten disk a to prostě si spolu nerozumí. Tak a teď já nevím, co tam mám dál, možná bude čas na tu pauzičku. Pak tady mám ten pricing. Tak, ten si necháme po pauze. Chceme pauzu? Jo? Já dělám, co mi řeknu.